Milí diváci, vítáme vás u dalšího dílu pořadu Co je nového. Co dnes uvidíte? Nejprve se vydáme do státního okresního archivu v Semilech na zahájení výstavy Mojmír Stuchlík, otec a syn. A hned v zápětí zamíříme za Drobotinou do mateřské školy Luční, která v tomto týdnu žila vánoční besídkou. Půjdeme se také podívat do kulturního centra Golf na vystoupení tanečního oboru základní umělecké školy v Semilech a na vánoční akademii semilských valdorských škol. A na závěr nás čeká návštěva muzea a pojzerské galerie, kde v současnosti běží výstava s názvem Co jsme nenašli pod stromečkem. Mojmíra Stuchlíka staršího, úspěšného lyžaře, olympionika a oblíbeného polistopadového komunálního politika. A Mojmíra Stuchlíka mladšího, tvůrce pozoruhodných fotoobrazů, představuje výstava, jejíž vernisáž se uskutečnila v pátek 11. prosince ve foaje státního okresního archivu v Semilech. Zahájení výstavy slovem uvedli Miloš Plachta a Ivona Vrátil. Hudební doprovod patřil kytaristovi Tomáši Hoňkovi a flétnistce Monice Havardové. Výstava s názvem Mojmír Stuchlík, otec a syn je v archivu k vidění do konce února 2016. A pokud si najdete chvilku a na výstavu se zajdete podívat, vaší pozornosti zajisté neunikne ani kouzelný trojkřídlý betlém výtvarníka Zdeňka Lindnera. Ten bude zdobit prostory semilského archivu do 15. ledna příštího roku. Úterý 15. prosince zaplnili prostory mateřské školy Luční v Semilech desítky rodičů, kteří přijali pozvání na tradiční předvánoční besídku. Pro děti nastal velký den. Mnoho týdnů dopředu připravovali spolu se svými učitelkami program pro rodiče ve všech odděleních mateřské školy a tak se v mateřince na Luční tento den nejenom zpívalo a tančilo, ale dokonce došlo i na divadelní stvárnění vánočního příběhu o cestě Marie a Josefa do Betléma. V malém městečku Nazaretu žili dva lidé, Josef a Marie. V té době panoval v zemi zlý císař Herodes. Ten chtěl vědět, kolik lidí žije v jeho zemi. Můžeme u vás přenocovat? Nemůžeme, máme vlno! Pomalu opouštíme nejmenší děti z mateřské školy na Luční a jdeme se podívat za dětmi staršími do prostor kulturního centra Golf Semily, kde se v úterý uskutečnilo vystoupení žáků tanečního oboru semilské základní umělecké školy. Tak do tance má režim. I tady se všechna vystoupení, ať klasická anebo moderní, těšila velké pozornosti rodičů, kteří dostali možnost si společně s moderátory Týnou Chlupáčovou a Davidem Jiránkem vyzkoušet, že tanec zdaleka není tak snadnou disciplínou, jak by se na první pohled snad mohlo zdát.
Prostory kulturního centra Golf ještě neopouštíme, pouze se lehce posuneme v čase. Hned následující den totiž patřil sál kulturního centra žákům základní a střední školy Valdorfské a jejich vánoční slavnosti, na níž se představily jednotlivé třídy s programem, který připravili žáci společně se svými učiteli. Také si pamatujete tu nervozitu, která se vás zmocnila vždy na Štědrý den odpoledne? To těšení i obavy, že pod stromečkem nenajdete to, co si ze všeho nejvíc přejete? Pokud ano, určitě si nenechte ujít výstavu s příznačným názvem Co jsme nenašli pod stromečkem, kterou v současnosti hostí Semelské muzeum a Pojízerská galerie. Dobrý den všem návštěvníkům a příznivcům muzea a našich výstav. Jako tradičně jsme připravili vánoční výstavu, kterou jsme nazvali Co jsme nenašli pod stromečkem. A proč tento název? On vlastně vychází z toho, že jsme stromečky a Vánoce chtěli představit tak, jak je vlastně pamatují i naši předci a jak ji pamatují naši prapředci a zároveň jak se je vybavujeme i my. A protože Vánoce vždycky nebyly jenom svátkem hojnosti a velkých bohatých dárků zabalených do krásného zdobeného papíru, ale byly to mnohdy i maličkosti pro děti, nejrůznější dobrotky ze sušeného ovoce, tak jsme chtěli ukázat, jak vlastně nejrůznější rodiny v nejrůznějších časových etapách Vánoce slavily. Nejenom to můžete vidět na naší výstavě k Vánocům, zároveň se můžete dozvědět o tom, kde vlastně vzniklo jmelí a tradice vánočního stromečku a proč vlastně ta symbolika Vánoc je přesně daná a jakou má v sobě magii. My jsme velmi rádi, že pod stromečkem můžete najít nejrůznější dárky a předměty, které jsme už trošičku rozbalili, až na jednu výjimku, a sice na vánoční stromeček roku 2016, který je přímo za mnou. A tam ty dárečky jsou teprve naznačené, protože ještě nevíme, co najdeme pod tím stromečkem. Ale myslím si, že to budou rozhodně naprosto odlišné věci a dárky, které dostávaly dříve děti. Bylo to nejrůznější hračky, byly to kuchyňky pro panenky, malá holicí sada pro chlapce a naopak pro dámy a pány, hodinky, parfémy, zkrátka něco, co skutečně potěší a vždycky potěšilo. To, co mě osobně nejvíce na té výstavě zaujalo, je to, že většina těch dárků, které pod těmi stromečky najdete, jsou vlastně dárky našich dárců. Letos jsme měli velké štěstí, že jsme k našemu jubileu 55. výročí muzea získali mnoho zajímavých sbírkových předmětů do našich depozitářů a jsme za to velmi vděční. Takže nejenom vám, naši návštěvníci a naši milí dárci, děkujeme za to, že jsme pod stromeček mohli umístit ten dotyčný předmět, který vystihuje vlastně tu dobu. A pravděpodobně to byl předmět a byl to asi i dárek, který se možná tehda pod tím stromečkem objevil. Tak přijďte na výstavu, potrvá to do 31. ledna a my budeme jenom rádi a přejeme vám hezké Vánoce. A podíváme se ještě na jednu věc, kterou jsme připravili hned po Vánocích. A sice jedná se o takovou zvláštní a zajímavou akci, která se nám podařila. A sice je to akce spojená s touto knihou, možná ji znáte. Je to tajný výlet do Santiago de Compostela, ovšem na vysokém kole. A tento výlet uskutečnil pan Ivan Burkert, velký cyklista a velký fanda vysoké cyklistiky. A tím vlastně připomínám všem ostatním fanouškům cyklistiky, že nám končí 3. ledna výstava Kolem dokola, která je na půdě. Budeme velmi rádi, když přijdete na tu závěrečnou derniéru, protože my jsme připravili promítání právě z toho tajného výletu a z této cesty s panem Burkertem. A budeme se od 15:30 v neděli 3. ledna na vás všechny po novém roce těšit. A zároveň, jestli mohu už takhle využít situace, ráda vám popřeju za sebe a za muzeum a za naše muzejní pracovníky hodně štěstí, hodně spokojenosti a zdraví v novém roce. Ať i vaše přírůstky jsou radostné, stejně tak jako u nás v muzeu a těšíme se zase na vaši návštěvu v novém roce.
Pomalu se blížíme k závěru našeho posledního letošního vysílání. Než se s vámi ale pro tentokrát rozloučíme, dovolte mi, abych vám představila jednu knižní novinku. Její druhé aktualizované vydání knihy Václava Votočka s názvem Místní a pomístní jména v Semilech. Knihu v závěru roku vydalo město Semily a na její přípravě se mimo jiné podíleli Jaroslav Vávra, Ivona Vrátil a Viktor Blažek. Knihu budete moci zakoupit v turistickém informačním centru Semily, v muzeu a pojízerské galerii Semily a také v obou semilských knihkupectvích. I dnešní pozvánka nakonec překvapivě souvisí s knihami. V sobotu 19. prosince od 18 hodin se v kostele svatých Petra a Pavla v Semilech v rámci vánočního koncertu pěveckého sboru Jízerka uskuteční slavnostní křest knihy s názvem Jízerka a neb cesta za poselstvím hudby. Přejeme vám krásné prožití svátku vánočních a šťastný vstup do nového roku 2016.